Ondrová, takže jí přinechám zase tady místo. Bohužel ten můj přenosný mikrofon se s tím nějak nekamarádí. Když se mi doma kamarádil, tak se musíme tady střídat takhle. Tak slyšíme se, můžu mluvit? Takže dobrý den, já v první řadě bych chtěla poděkovat za pozvání. Myslím si, že spravedlivá transformace je něco, co vlastně výborně propojuje právě trvale udržitelný život a budoucnost uhelných regionů. A zároveň si myslím, že spravedlivá transformace je téma, které si zaslouží naši pozornost i z toho důvodu, co se děje v současné době například okolo právě zelené dohody nebo okolo České uhelné komise nebo Fondu spravedlivé transformace. Ten koncept spravedlivé transformace vychází z předpokladu, že útlum těžby uhlí je v dohledné době nevyhnutelná věc. A to nejenom tedy z důvodu určitého přirozeného procesu vyuhlování dolů, ale zejména z důvodu zvyšování ambic Evropské unie na redukci emisí skleníkových plynů, na kterých samozřejmě víme, že se fosilní zdroje velmi výrazně podílí. Česká republika má i v současné době, přestože ta naše těžba na území České republiky kulminovala někdy v 80. letech, tak i přesto máme v současné době velmi vysoká čísla, co se týče těžby. V porovnání s ostatními členskými státy Evropské unie jsme třetím největším producentem uhlí v současné době po Německu a Polsku. Čili pro ty naše uhelné regiony, jako je Moravskoslezský kraj, Ústecký kraj a Karlovarský kraj, je tento moment velice obtížný a ta energetická transformace je velkou výzvou. A to nejenom z důvodů, které tady již byly zmíněny, ať už ta zdravotní rizika, nebo samozřejmě poničená krajina, poničené životní prostředí, tak i ten ekonomický aspekt samozřejmě. Já bych možná zmínila, nebudu mluvit o zdravotních rizicích, o znečištění ovzduší, ale možná bych zmínila ještě jednu věc, která souvisí s velkou chudobou v těchto regionech. V Ústeckém kraji je v současné době ze 100 lidí více než 17 lidí v exekucích a v Karlovarském kraji je to velice podobné číslo, o něco nižší. Takže to také dokládá fakt, že vlastně obecně by se dalo říci, že regiony, které se vyznačují přítomností těžby a využívání uhlí pro výrobu elektřiny, jsou ekonomicky i jinak oslabené a je potřeba jim cíleně pomáhat. To vyřazení uhlí by mělo být sociálně ohleduplné, což v praxi by mělo znamenat, že ten útlum od těžby uhlí by měl být uchopen způsobem, aby pro ty regiony byl příležitostí a nějakým impulzem k nastartování ekonomiky a k nastartování udržitelného rozvoje. To znamená, nějakým způsobem se zasadit o to, aby byla harmonie mezi tou ekonomickou, ekologickou a sociální složkou. Protože bez toho ta budoucnost bude haprovat. Důležitým hlediskem spravedlivé transformace, takovou premisou úspěchu, je jistě participace, to znamená aktivní zapojování veřejnosti do rozhodovacích procesů a všech zúčastněných stran, všech předmětných hráčů, kteří můžou v tomto procesu figurovat. A tím mám na mysli, ať už samozřejmě soukromý sektor, tak myslím si, že samozřejmě vedle velkých podniků by měly být zúčastněny i malé a střední podniky, tak samozřejmě by měly svoje říct k tomuto, k těm plánům do budoucna i lidé z veřejného sektoru, to znamená starostové, zástupci krajských zastupitelstev, různé nevládní organizace, třeba
které já tady zastupuji a tak. Takže myslím si, že je důležité, aby skutečně to byl proces, který je transparentní a který je přístupný všem. Konec konců, jako tuto participaci zmiňuji také proto, protože participace vlastně odpovídá, je velmi důležitá a odpovídá praktickému naplnění takzvaného principu partnerství, na kterém je metodicky založeno vlastně fungování regionální politiky Evropské unie, neboli kohezní politiky, politiky soudržnosti, která si klade za cíl pomáhat nejslabším regionům a systematickým pomáhat. Samozřejmě, již to tady bylo nakousnuto, ano, ale zmínila bych, že samozřejmě v procesu této energetické transformace je klíčová také finanční podpora. Tato finanční podpora by měla být nejenom tedy správně nastavená způsobem, aby skutečně kritéria pro výběr projektů podporovaných byla v souladu s tím udržitelným rozvojem, což jsem zmínila na začátku, a aby skutečně byly kryty potřeby místních, tak je také důležitá takzvaná absorpční kapacita, to znamená schopnost vůbec tyto peníze, které jsou k dispozici, využívat. A to zmiňuji proto, protože se to evidentně zatím nedaří. V Ústeckém kraji, my jsme si nechali v Centru pro dopravu a energetiku, jsme zpracovávali analýzu, která se věnovala evropským fondům, a bylo zjištěno, že Karlovarský i Ústecký kraj skutečně jako špatně čerpají tyto evropské dotace z řady důvodů. To znamená, že vypovídá to o tom, že to nastavení není ideální a že je potřeba ho zlepšovat, protože ty prostředky jsou přesně těmto regionům určeny, ale nejsou správně čerpány. Já nevím, jestli, já myslím, že už musíte být znaveni, takže asi nechám Fond spravedlivé transformace ležet, jestli by vás zajímalo víc, tak určitě bude prostor k diskuzi. A ještě, co jsem chtěla zmínit, je, že vlastně ten postupný útlum těžby uhlí samozřejmě se netýká jenom České republiky, ale řady dalších států. A existují příklady, kde se takováto transformace více či méně podařilo se jí dosáhnout. A například bych zmínila německé Porúří, což je oblast, kde od roku 1990 do roku 2017 klesl počet zaměstnanců v uhelném průmyslu z 290 tisíc na 12 tisíc, což je opravdu razantní sešup. A v tom německém Porúří se podařilo s touto situací této situaci čelit prostřednictvím rozsáhlých investic, zejména do terciálního sektoru, což je sektor služeb, konkrétně infrastruktura, vzdělávací instituce, rozvoj vědy a výzkumu a tak dále. Pozitivní příklad bych zmínila ještě například ze Španělska, kde se ta ekonomická diverzifikace, kdy samozřejmě v uhelných regionech je ta ekonomika velmi jednostranná, tak ve Španělsku se podařilo toto vyřešit zase rozsáhlou finanční injekcí do malých a středních podniků, což je také jistě cesta správným směrem. A zmínila bych také příklad ze sousedního Slovenska, kde se podařilo za finanční podpory Evropské komise zpracovat takzvaný akční plán pro Horní Nitru, což je uhelná oblast na Slovensku. A zmiňuji to proto, protože tento akční plán byl sestaven právě za aktivní účasti veřejnosti, za aktivní kontroly veřejnosti. Pořádalo se řada veřejných setkávání a ten proces byl otevřený a myslím si, že se to velmi pozitivně zapsalo na určité identifikaci s tou budoucností a určitě to prohloubilo kredibilitu. A myslím si, že toto by mohl být příklad pro například vládní program Restart a tak dále. Tak takovéto, si myslím, příklady by mohly být inspirací pro Českou republiku. A na závěr bych možná jenom ještě zmínila, že spravedlivá transformace v tom jejím širokém pojetí by měla být každopádně katalyzátorem pro změny
vlastně zlepšování životního prostředí a neměla by sloužit jako naopak něco, co vyvolává pochybnosti s ohledem na rozvoj a aby nebyly vlastně akcentovány negativní dopady, ale aby to vlastně bylo celé příležitost a prostředek. Ale zároveň by samozřejmě měly být dostatečně reflektovány specifické potřeby těch uhelných regionů, k čemuž také Evropská komise směřuje svým poskytnutím technické pomoci těmto regionům, takže věřme, že to dobře dopadne. Děkuji.